sledujete slona, o této knize nemůžu nic říct, protože bych prozradila vše, co v ní je. Ale je to skvělá kniha. Tak já bych ráda doporučila knihu Medvídek Pooh, kterou mají rádi děti, protože ji rozumí i dospělí, protože zjistí, že ji pořádně rozumí až jako dospělí. Přečtu úryvek z kapitoly, která nevím, jak se jmenuje, ale je o hledání severní točny. Klokánek spadl do vody, zvolal králíček a pospíchal mu s Kryštůvkem Robinem na pomoc. Podívejte, jak plavu, kvičel klokánek ze svého rybníčku, ale proud ho nesl do druhého rybníčku. Nestalo se ti něco, klokánku, volala klokanice plna úzkosti. Ne, řekl klokánek, podívej, jak plav... a sklouzl s vodopádem do dalšího rybníčku. Všichni se snažili pomáhat. Prasátko přišlo najednou k sobě, poskakovalo a křičelo. Hola, hej! Sova vykládala, že při nenadálém potopení je hlavní držet hlavu nad vodou. Klokanice pobíhala po břehu. Opravdu ti nic není, klokánečku? A klokánek na to vždycky odpovídal z rybníčku, ve kterém právě byl. Podívejte se, jak plavu! Jáček se otočil a svěcil ocas nad rybníček, do kterého klokánek nejdříve spadl. A tak obrácen zády k místu neštěstí, bručel pro sebe. Pořád samé mytí, ale chyť se, klokánku, mého ocasu, a bude dobře. A Kryštůfek Robin s králíčkem běželi kolem Ijáčka a volali na ostatní. Už jdu, klokánku, volal Kryštůfek Robin. Položte vy ostatní něco přes potok o kus níž, volal králíček. Ale Pooh už něco měl. O dva rybníčky níže pod klokánkem stál s velkou tyčí v prackách. Klokanice ji uchopila na druhé straně a tak ji drželi dole přes potok. Klokánek stále ještě blábolil. Podívejte se, jak plavu! A byl hnán proudem k tyči, chytil se jí a vylezl. Viděli jste, jak jsem plaval? Kvičel klokánek vzrušeně, zatímco ho klokanice hubovala a třela. Pooh, viděl jsi, jak jsem plaval? Tomu se říká plavat, co jsem dělal. Viděl jsi, co jsem dělal, králíčku? Plaval. Halo, prasátko, povídám. Prasátko, co myslíš, že jsem dělal? Plaval. Kryštůfku Robine, viděl jsi mne? Ale Kryštůfek Robin ho neposlouchal. Díval se na Pooha. Pooh, řekl. Kde jsi našel tu tyč? Pooh pohlédl na tyč ve svých rukou. Našel jsem ji, řekl. Myslil jsem si, že by mohla být užitečná. Tak jsem ji sebral. Pooh, řekl Kryštůfek Robin slavnostně. Expedice je u cíle. Našel jsi severní tyčnu. Aha, řekl Pooh. Ijáček seděl s ocasem ve vodě, když se k němu vrátili. Řekněte klokánkovi, ať honem dělá, řekl. Začíná mi být zima na ocas. Nechci si naříkat, ale jen to tak povídám. Nechci si stěžovat, ale je to tak. Ocas mě studí.